Michale, jak hodnotíš dnešní zápas? No, nevím, těžko říct, jsme smutný, no. Začali jsme dobře, vlítli jsme na ně, dali jsme dva rychlý góly, pak oni nám zase dali dva rychlý góly, no, pak druhou třetinu jsme na ně zase vlítli, ale pak tam přišly nějaký menší chyby a oni toho využili, no. Derby, to je vždycky vyhrocený zápas, tak jak se hrálo? Jo, bylo to super, jako je to lepší, než když je takový nudný, pomalý. A nějaký zákroky tam byly jako tvrdší, ale jinak dobrý asi. Ty jsi střelil hned první gól a potom ještě minutu před koncem si snižoval na 5-4. Věřil jsi ještě, že to vyrovnáte aspoň minimálně? No, doufal jsem to, jako trochu nás to nakoplo, takže doufal jsem, že ještě bychom to mohli zkusit, no, že bychom to mohli zdramatizovat ještě. Ty pocházíš kousek někde od Pardubic. Od Chrudimi. Byl jsi tady už někde v Liberci, znáš to město a byli jste se tady podívat po Liberci? My vlastně jenom na hotel a zpátky sem. A ještě plánujete nějaký výlet? No, já si už domů už odpočívat, konec sezóny. Sezóna byla dlouhá, takže už jenom odpočívat.